Čus, tak už jsem na slapech a samozřejmě jak jinak, než když si udělám konečně den celý na ryby od rána a není prostě jinak, než že chči je a je nutně. Naštěstí to nemá být celý den, zase úplně na beli v pláštěnce se mi být nechce a zase to není úplně nějaký slivák, že by se to úplně nedalo být, ale jako být celý den mokrej na vodě. Asi taky nic moc. Mám tady vyhlídlý jedno místo, takovou špičku, která se dlouho táhne do vody. Abych tam chtěl zkusit nějaký candáty, kouny. Uvidíme, no. Uvidíme, jak se tady vůbec dostanu jako do vody, protože tady není nikde žádný pořádný přístup. Jediný takový přístup, tak to je tohle, jo. Tady já půjdu z Billy. A nějak se prostě budu muset dostat dolů, no. Tak mi držte palce. Zatím, čus. Čím začnu, no, dneska? To je takový těžký. S nějakým klasik Chubby. Tak, a jsem celý mokrej. Pičo, a je to tady. V těch pantoflích nic moc. Kdybych měl aspoň jednu ruku volnou. Ty vole. 2 hours later. Ty vole, to je opravdu špatný přístup. Špatný. Hodně špatný. Příčka. Teď ještě jak vzít ty pruty. A je to. Konečně. Vzal jsem si i počítadlo, který jsem vynuloval. Tak s vámi budu počítat okyšek, kolik jich dneska přijde. Jestli nějaký přijde. Držte palce, no. Teď se tam fakt fláknu. Začnu prostě osvědčenou klasikou, což je Chubby Relax. Tak jdem na to. První jahoz. Poslední nához tady od začátku videa. Chubby nám nevyšel, tak zkusím svůj teď asi nejoblíbenější wobbler od Rapalky, který jde tak maximálně do metru a je to jakoby na twitchování. Fakt na to chodí hezký ryby, jo. Asi nejvíc ryb letos mám na tohle, mám na to štiku pod jezem, krásný boleny, krásný vokouny. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat i tady. Mezitím se nám tady pěkně rozpršelo, tak aspoň, že je teplo, ale nemrznu. Takhle je mi to celkem fuk, zatím teda, zatím se to jde snést. Je tam, chce prče. Yes.
Má jako 25. Jo, tam. Info první nához. Je to teda prcek, no. Třetí ryba. Je tam. Prcek, ale je to. Je to číslo 4. Rekord z malinkosti, číslo 5. Tak tohle už je fakt bída, ale... Bída, bída. No, už máme 12 hodin, takže čas oběda. Takže jsem si sebou vzal lazaně. A než přejedu tady tu šířku vlastně přes celý slapy na druhý břeh, tak si dám také obídek a pohodička. Nebudu to hrotit. Zatím 6 vokounů, ty poslední snad ani nebudu počítat, ty poslední 2-3 vokouny měly tak 10 cm, to je fakt bída. Vytrápený prostě na jednogramovou hlavičku s pidiným fičkou. No, ale aspoň něco, no. Tak uvidíme, ještě to zkusím obházet ten druhý břeh a už se pomaličku vracím zpátky. Mám tak necelý 3 hodinky chytání ještě před sebou. Tam. Yes. No, malej, ale je. Srdnečku. Jenom prostě nechápu. Tam. Nechápu, že tady chytím takový toho vokouna. To přece není možný, aby tady byl prostě sám. To je úplná... Skor tak, taková ta velikost. Teď tady musí být hejn dole 40 prostě pode mnou. 8. Juhu. Takže to je 9. Všichni ty vole mají tak 15, 20 má. Number 9. No, tak jsem nakonec dneska skončil s 9 okyšema. Byly teda ultra vytrápený a nebyly ani velký. Takže docela zklamání. Ale aspoň jsem se podíval na nový místo. Uvidíme, jestli ještě někdy si to tady ještě někdy prubnu. Začal jsem dneska s deštěm. S deštěm končím. No a to je asi tak všechno. No. Teď už mě čeká jenom tady se nějak vyšplhat po té skále. Zase do svahu a domů. No nic. Tak zase někdy jindy. Zdar.